Prorocké slovo dané 27. listopadu 2021. Nafoukli se, jsou arrogantní a pyšní, uctívají jen sebe a svoje peníze. Nepomáhají potřebným ani chudým, chtějí je zničit. Ve svém srdci věří, že jsou jako bohové a měli by být uctíváni. Pýcha vždy předchází pád, zbavím je světských idolů. Pokořím a srazím je, tajně uctívají Bala, ale já je vidím, jak se snaží schovávat. Každý skrytý skutek bude odhalen, každá vysoká věž svržena. Zničím lidmi znečištěnou církev. V době mé zkázy a soudu se budou schovávat ve svých horských jeskyních. Vyštípu je odtud a zničím je svou mocí a silou. Proklínají mě, posmívají se mi, proto jsem je nikdy neznal. Patří svému otci ďáblovi. Někteří řeknou, modlil jsem se ve tvém jménu, ušetři mě. Řeknu, jděte ode mě, pachatelé ničemností. V tento den bude pláč a skřípění zubů. Odvedli prosté i vyvolené od pravdy. Jsou to vaši vůdci, jsou to vaši poradci, jsou to vaši církevní starší, jsou to vaše celebrity, jsou to vaši zpravodajci ve vysíláních. Skrývají se pod rouškou zla, světlo v nich nesvítí. Pokárejte je a utečte před nimi. Já jsem pravda, přijď ke mně, dám ti svůj pokoj a budeš ušetřen a budeš moci odpočívat se mnou. Miluji vás, moje děti.